Čau lidi! Čau lidi, to jsou dnešní videa a dneska tady budu mít takovýhle video. Je takový, že dneska tady bude mít, ježišimaria. Já si, počkejte, já jdu stišit. Já jsem takovej tupej, že já nechám zaplou telku, tyjo. Já jsem úplně... Dobrý, takže na tuhle apku Mobizen jsem se poradil od youtubera Diny.cz. Takže jděte tam a i hned mu dejte odběr a like, protože má dobrý videa a mám ho docela hodně rád. Takže vážně prostě děkuju mu za tady tu apku. A my dneska budeme hrát Block City Wars. Doufám, že to všichni znají. Je to taková onlineovka, může to být i neonline. Takže prostě dobrý. Super, no. Dneska budeme jít prostě hrát ten online, který je docela hodně zábavný kvůli tomu, že tam, když zabíješ ty lidi, tak prostě je to srandovní. Jdeme si zahrát online. Bože. Pojď, Block City Wars, spust se. Já tady mám hodně Wi-Fi, doufám, že cože 2 čárky. Tak já si půjdu. Jo, dobrý, stačí, stop. Tak, já slyším hudbu. Dobrý. Takže tady vidíte Death, Frags a Reputation. Death je kolik zabiju těch lidí ještě předtím. Frags nevím a Reputation taky nevím, ale těch Death to vím, to je prostě kolik jich zabijete za tu hru a pak když odejdete z té hry, tak vám to dá coiny a cache, který jste nazbírali a jdeme na to. Jo a možná, asi si teď vemu ještě ty, vemu si ještě na sebe asi sluchátka. Takže počkejte. Jo, tady se mám sluchátka. Už je zapojuju. Tak, dobrý, mám je na sobě a chci ještě oznámit, že možná možná koupím nový nebo první můj mikrofon. Možná budu mít prostě mikrofon. Takže se hodně těším a prostě jdeme na to natáčet a těším se, takže jdeme na To Battle. Jo a jmenuji se Felix 360, takže jestli si se mnou bude chtít někdo zahrát nebo prostě něco, tak ať mi napíše na můj, myslím, že to jde, ale prostě ať to někdo udělá. Takže mám takový hezký oblek tady a jsem tak a ještě nejsem kriminál, ale až budu kriminálník, tak budu mít hodně víc peněz. Takže jdeme na Free Fight. Dobrý, tak, jdeme na to. Už se nám to tady loadinguje. Asi první věc, co uděláme, bude, že si vezmeme auto a projedeme se spolu po tady tom městě. To asi bude první věc. Tak, už jsme na světě. Tak a tady v komentářích, napište mi, jestli, ježišimaria, můj pes tady začal, no jestli je to lepší takhle, že z postavy, nebo jestli to bude lepší takhle. Takže napište mi to a já to spočítám hlasy a podle toho vyberu. Jo, do 40
do 3 dnů mi to musí, ne, do týdne, jo? A pak to spočítám. OK, takže tady jsme teď vlastně na základně, do který nebudu... Hej, pomoc! On jde po nás. Hej, počkej, on jde po nás. Mířil na nás. Vidíte ho vzadu? Ale tak my mu odjedeme. Čau. Takže máme takovou začátečnický auto, který jede 130, když ho nejrychleji rozženete. A mně se jako samo o sobě docela hodně líbí. Takže tady jsme měli hasiče tam vzadu. A tady, když pojedem, tak vlastně bude tady. Hej, přejedem ho. Yes! A počkat, my jsme ho nezabili, ne? Nebo já, jo? Jo, zabili jsme ho. No, tady je prostě taky město. Taky tady máte, víte, jak přede mnou zrovna tady je docela velký vlastně parkoviště a tady jsou po městě. Hej, počkej. Ne! Dělej. Zabij ho. Já ho chci zabít. Hej, tak pojďme ho honit. Hej, tak to on jede do toho, to je jedno. No, jo, a chtěli byste jet do zombie města? Koukneme se tam, nebo myslím, že tady to míří k zombie, jo, jede tam. Takže se tam asi pojede. Hej, počkej, co to? Takže se tam pojedem kouknout. Já neumím ještě moc řídit ty auta, ale hodně mě to baví s tím jezdit. Takže jedem. Koukejte, jak se teď začne vypadat zničeně. No vidíte? Víte to? Mě to samo divilo, když jsem jel poprvé. Wow. Hej! Vyskoč! Vem si nový. Tyjo, a tady budou teď zombíci, takže opatrně. No, myslím, že asi ne, no, protože měly by tady být, ale ono tam je taková aplikace, je tam taková věc, že vlastně přesně v jedné minihře tam seš s lidmama a bojujete proti zombíkám. No takže město vám asi ukazovat nebudu, jenom jsem vám chtěl ukázat, že... Ach jo, co to je za lák? Já už padám. Ach jo. Jo. No a vlastně musíme tady někde najít schody, aby pojď, kde jsou? Musíme najít nějaký ty schody. Natáčíme 8 minut. No a schody, tyjo. No tak ne, doplaveme do toho města asi a tam to vyřešíme tak, že si jdeme káru a pojedeme znovu. A tam už to uděláme jako vážně normálně. Tyjo, já nevím, jestli víte tady víte napravo nahoře ten arzenál, tak pod tím je vlastně takovej pohár a ještě pod tím jsou karty. A je tam napsaný 172 pod tím ještě, to asi nevidět, protože je to hodně malý. A vedle toho ještě hvězdička, tak podle toho se bere vlastně, co seš. Na začátku seš, myslím, normální civilista, teď seš tak, což jsem teď já, a potom budeš kriminálník. Tak asi musím těch hvězdiček nazbírat to 200, aby vlastně, počkejte, já to stopnu jenom rychle. OK, takže ocitli jsme se trochu dál kvůli jedné věci a byl tady jeden takovej červený chlápek, který po nás hodil granát, takže jsme se respawli a teď už jedeme Hele, on je tady. Hele, on je v tomhle. Počkej, uhni, prosím tě. Hej, kámo, ne. On je přesně v tomhle tanku, myslím. Protože viděli jste to? Jo, on je v tom tanku. Prosím, nech nás na pokoji. On je tady, ne? On je tady.
Hej, kámo, ne. Nebo byl tam protože jako bylo tam vidět jméno. OK, teď jsem to zase musel pauznout kvůli jediný jedné věci, to je, že jsme zase jsme spadli a ještě k tomu nás to je tak hrozný. Nás to zase vyhodilo tam, takže jsem musel jsem zase všechno od začátku, ale teď už jedeme. Doufám, že jedu správně, doufám, že jo. Hej, ne, já jedu zase sem. Hej, jako, co si myslíte? Jo, v pořádku. Tady vlastně, když se převrhne z auto, tak prostě zmáčknete jakože, abyste jeli doprava, zatočili a jeli a pak už vás to vyhodí normálně, takže v pořádku. Viděli jste to teď. Tak, dobrý, už jedeme do města a jdeme to tam prozkoumávat. Jdeme hlavně střílet. Jako já mám tady základní zbraně jenom kvůli jedné věci a to je, že já mám 10 390 coinů a budu mít 400. No a já si je nechci utrácet. Takže chápete. Takže do komentářů jsem vám ještě říkal, ať napíšete teda, jestli se vám líbí z prvního pohledu nebo z jako vzdálený, chápete? No a teď už, no tak napište, dávám vám týden a pak to spočítám. Tak, teď už jsme teda ve městě a jdeme teda, asi se ještě neprojedem, teda projedeme se teď a prozkoumáme to tady, takže zatím tady nic jako takového zvláštního není, jenom že jsme teď udělali zase celou otočku od začátku, ale to je... Ale tady takhle, takže už vidíme nepřítele, který je moc daleko, takže ho sestřelit nemůžeme a jedeme dál. Takže už jedem k... Tady je nemocnice a já bych potřeboval jednu věc a to je na základnu, protože bych tam chtěl vzít vrtulník a ukázat vám vlastně, jak to vypadá na vrtulníku. Hele, hej, co tam je? Jo, tady je král a on tam zrovna jede. Tam je jakože nejlepší hráč, tak to ne, ale jako... To znamená, že nás tam bude být. Asi. Nevá. Jsem v pořádku. Jako jsem řekl ve videu, jsem v pořádku. A nebo spíš my ho zabijem. Takže, jak řekl all is fun, easy. Ano, dobře jsi to řekl. Takže, ano, jedem už tam, takže tam jedem. To bylo divné, ale hele, máme ho tady. Tank! Hej, on je v tanku! A střílí po nás! Ne! Ach jo. Jdeme ho sestřelit. Hej, já mám takový ledový granáty, takže já na ně použijem to na něj asi. Jo, použijem to na něj, protože nás před chvilkou zabilo. A zmrazíme ho tím. Ne. Tak, a teď. Jo, what are you doing? Okay. Hej. Semři. Hej. Takže to jsme si nedomluvili. Ach jo, tak. Já si jdu vzít svůj granátomet, protože to mě už vážně naštvalo trošku.
Doufám, že je to granátomet a říkám to dobře, ale jedem tam za ním, protože to je ta věc, kterou potřebujeme udělat. Zneškodnit. Hej, tak to ne. On je v tom letadle, teda hej! Uklidni se. Hej, kámo, ne. To je MLG asi. Cože? Já ho sestřelil! Já ho sestřelil. Hej, kluci, já ho sestřelil. A holky vlastně. Já ho sestřelil. Hej, kámo, já ho sestřelil. Já ho sestřelil. Hej, kámo, ne. Doufám, že... Ale on na nás jede v tanku. Zase. Střílíme po něm, takže ho asi eliminujeme. Jak se to říká u nás. A už je tady. A už se nás snaží. Já jsem se lek. Já jsem se hrozně lek, tyjo. Hele, to už není... Hele, to není sranda. Já bych ho nejraději teď normálně vzal. Hej, on je tady furt, ale... Hej, nechnět, kámo. Hej, nech. Já ho nechám, jestli mě on nechá. Hele, už za chvilku se nebude moc smát, protože tam má málo životů u toho, jak vidím. Jo! Zase jsme ho eliminovali. Jak se to u nás říká, to už jsem říkal. Tak, já už bych odsud chtěla odjet, protože už je na nic tady furt s tím králem být, jak tam má na minimapě nakresleno. Jo, takže už tam jedem. Už jedem, hele, přejedem ho. Bum. Hej. Teď vás teď. No škoda, no. Budem si aut... Teď mi prosím vás řekněte, proč střílel takovou velkou ránu, ale já mám v plánu teď trošku něco jiného. Hele, trošku jednu věc ti řeknu, a to je taková, že sakryš. Ryš. Pojď, teď už vážně. Jedem za ním. Ne, teda spíš teď už vážně odjedem, takže jedem. Už nás to v tomhle městě prostě nebaví, už to není zábavný kvůli jedné věci, a to je, že má přesilu, že má tady tanky. Jo, a teď se sám sebe zeptám. Felixi, proč jsi ten tank nevzal taky? No, kvůli jedné věci, protože ten, kdo ho nemá, je větší rebel. Já jsem ho zničil, i když ten tank neměl. Takže, hej, počkej, tohle zajedem. Ať máme víc XPček. Také jsem si to přesně nepředstavoval, jak víme. Takže jedem znovu. Tak. Hej. Moc nádherný. OK, takže ozývám se vám přesně z helikoptéry a tady to je první můj záznam z helikoptéry.
Takže vidíte, doufám, tady ten černý nebo červený kříž. Tak to tam střílí normálně. OK, takže letíme za dobrodružstvím, myslím. Myslím, že jsem tomu říká letět za dobrodružstvím. Jo, asi jo. Takže možná se divíte, proč furt mačkám na to, aby jsem letěl do vzduchu, protože chci udržovat furt stejnou, vlastně, jako prostě chci udržovat stejný tempo ve vzduchu, ale teď trochu nahoru. Tak. Můžeme trošku naštvat hasiče a trošku jim to tady podpálíme. Zničili jsme jí auto jsme jim zničili. No vidíte, zničili jsme jí auto. To nevadí úplně, protože my nejsme jejich přátelé. Hej tam, hej kamo, tam, přesně tamhle, teď. My jsme zabili člověka. On přesně v tom byl teď člověk totiž. Viděli jste ho, ne? Já doufám, že jste ho viděli, protože tam byl přesně teď člověk. Že jsme ještě další. No, aha, to je srandovní, tyjo. Tam byl zrovna teď člověk. Tady máte Neiva, to je reklama na Niveu, jenom trochu víc kopíruje, ale prostě, není to úplně přesně to jméno, ale kopíruje trošku. A nebo prostě, možná to Nivea zaplatila, že aspoň trochu použije ten jejich, hej, co to, to je nějaký hack, protože on to někdo jiný řídí, ne? Teď už to řídím, ale před chvilkou mě tady někdo jako, co to bylo? Já to nevím, tyjo. No a asi se ještě půjdeme zabíjet lidi a pak to už asi ukončíme. Tenhle let's play. No a taky hrozně chci poděkovat teda Dynimu, že takhle dělá hezký tady ten ukázku tady toho a dík Dyni. Takže už asi se skočíme, ale to jsem takhle neměl udělat, protože teď zemřu. Tak, jdeme na to. Takže zničíme tady auto. To nám žádný expy nedalo, to je škoda. Ne, ale pojďte přejíždět ještě lidi. To nám dávalo hodně expů, takže můžeme být už za chvilku kriminálníkem. Omlouvá. Hej! Dobrý. Get wrecked. Hej, a tam je další člověk. Jedem za něm. Hele, tamhle. Ha! Už nevidím. Hele. To si děláte srandu. Hej. No tak škoda. D tu bylo 37, Reputation 55, 7 Frex, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte lajky, odběry, to prostě tady to už zakončíme, tady jsem i já. Sakryš. Dávejte lajky, odběry a já doufám, že se vám tohle video líbilo a čau!